Čau lidi, vidím vás další videí, a tentokrát je to vlog. A v dnešním vlogu bych vás chtěl informovat o tom, že vedle mě jako kocur macík. Informace roku. A ještě bych vás chtěl trochu informovat, že dneska jsem dostal vysvědčení. Nebudu říkat, jak jsem měl známky, ale se nebudu zmiňovat. A chtěl bych vám říct další důležité věci. Za vízo jsem dostal novou hru na Xbox. Macek to už rozjel. A chtěl bych se zmínit o té nové hře. Mám ho tady za sebou, jenom se trochu vyhrnu dres. Jo, vidíte, jak se to rozjel sluchátka, jako New Chill Play, se to Red Dead Redemption 2. Je to originální verze, jsou u ní dva disky, takže já absolutně nechápu, co to sakra má být. A jeden disk je Xboxu. Macek... A Macek tam je. A u mě teďka mám No tak, dobrý. A jak vidíte, je to original Redemption 2. Mapka to k tomu. Jak vidíte, určitě všichni víte, že je to kovbojská přestřelka někdy. Někdy je to kovbojská kovbojka. Je to zadom westernu, to všichni víte. A točí to máma, to je moje kameramanka. Mamka? Takže pozdrav. Čau. Wow, originální content. A ještě bych chtěl teda říct jednu věc. Red Dead Redemption 2 tady slibuje na video, že pokud tam bude nějaká přestřelka, tam mě nebude líst do videí a nebude mě okolo kecat, když to nebude video. Slibuješ? Jasně. Když tam bude střílečka. A teďka řekla jasně, takže to máme na video slíbený. No comment. A už řekla jasně. Takže jo, Red Dead by bylo nějak uvedeno. A teďka to můžeme zahodit, to je mě na nic. A ještě než ukončíme tady to videjko, bude střih. A sehnala jsem si na léto nového kamaráda na točení. Uvidíte. Je to něco velkého, bohužel nemluví nějak. Je to moc dobrý kamarád. A nelekněte se, bude tady střih a čau.